Ahoj, vítejte u předposlední epizody Kamilanových deníků. Turistickou sezonu zakončíme dvoudenním hřebenovým přechodem v Moravskoslezských Beskydech. Začneme v Mostech u Jablunkova na vlakové stanici, ze které půjdeme na západ po červené značce. Přejdeme přes Kalku, Severku, rozhlednu Tetřev, Velký Polom a Burkův vrch, až do sedla pod Malým Polomem. Tady na chvíli opustíme značení, protože nevede přes Kozí hřbet, který nesmíme minout. Z Kozího hřbetu se vrátíme na červenou turistickou značku, po které dojdeme až k chatě Slavič, kde přespíme. Dnes je 11. října 2014 a my tímto dvoudenním výletem zakončujeme turistickou sezonu. Ačkoliv jsme tuto událost řádně uvedli ve skupině Kamilanovy deníky na Facebooku a pozvali všechny členy, tak se k naší klasické trojici nikdo nepřidal. Což je v tomto krásném počasí obzvlášť nepochopitelné. Přesně tak, Kamile. Předpověď hlásí Azuro a zatím to vypadá, že se splní. U studánky pod Kyčerou Kamil ochutnává svěží beskydskou vodu. První rychlá zastávka na naší trase je u chaty Skalka. Kdo by se tady taky na chvíli nezastavil a nenasál atmosféru. Je to tady opravdu super. Z lidí srší veselá nalada, hraje se tady na kytaru a ani se nám nechce pokračovat dále. Chata Skalka v roce 1998 vyhořela do základu. Díky iniciativě turistů, místních, spolku a úřadu byla znova postavena a zkolaudována již v roce 2002. Podle pověstí je jeden z pokladů zbojníka Ondráše právě zde na vrcholu Skalka. Prý ale nemá smysl kopat. Skalka se sama otevře na Velký pátek, když vyřknete tu správnou zaklínací formuli. Jak formule zní, bohužel naučná tabule neuvádí. Došli jsme k další chatě Severce. Zde se nachází lyžařský areál, díky kterému máme krásné výhledy. Pod námi je Dolní Lomná a za ní jde vidět Malá Kyčera, Malá Kykula a Kozubova, na který jsme byli minulý týden. Vycházíme na rozhlednu Tetřev. Tato rozhledna byla původně používána k ustájení dobytka, což se projevilo na jejím vzhledu. Bohužel ochoz je prosklený a sklo vytváří velký odraz, takže na kameru jsem nic nenatočil, nešlo by nic vidět. Rozhledna je plná informačních tabulí. Například ta o vlku obecném je zajímavá. Vlci byli na většině území České republiky vyhubení již v 18. století. V Beskydech pak na počátku 20. století. Sem, na Moravskoslovenské pomezí, se vlci vrátili v roce 1994. Po téměř 100 letech vyhubení se vlk stal opět trvalou součástí naší přírody. Nyní zde žijí přibližně dvě smečky, které pravidelně přecházejí ze Slovenska. Vlk není člověku nebezpečný. V Evropě není doložen jediný případ usmrcení člověka vlkem. Zdravý vlk může člověka napadnout jen v sebeobraně. V lese však představují mnohem větší riziko z divočelí psy. Na kamenné chatě si dáváme oběd a poté pokračujeme na nejvyšší bod dnešního treku Velký Polom. Vstupujeme do přírodní rezervace Velký Polom. Důvodem ochrany jsou přirozené smrkobukové porosty z příměsí jedle bělokore a javoru klenu. Zbytky přirozených smrkobukových lesů svým stářím přesahují 200 let a patří k jedněm z nejstarších v Beskydech. Vyskytuje se zde například tetřev hlušec, jeřábek lesní, datlík tříprstý, rys ostrovit, vlk a medvěd hnědý. Jižně od vrcholu Velkého Polomu se nachází Národní přírodní rezervace Mionší, která tvoří největší komplex karpatského jedlobukového lesa u nás. Rezervace byla vyhlášena už v roce 1933. Má plochu 169 hektarů. Jedle na Mionší se dožívají 250 až 450 let. Největší jedle je vysoká 56 metrů. Velký Polom je nejvyšší vrchol československé hranice. Nacházíme se 1067 metrů nad mořem. Na vrcholu je možnost zapsat se do vrcholové knihy. Zde jsme nechali DVD z první sérii Kamilanových deníků. Snad si ho vzal někdo, komu udělalo radost. V
Trasa zde přímo vybízí ke zpívání, proto vytahuji své dnešní překvapení a rozdávám všem texty k písničkám, které budeme pět. Vidíte? Vy, co jste nešli, o co jste přišli? Sáro. Na trase se občas nabídnou solidní výhledy. Zde například v dáli vidíme Lysou horu a napravo od ní Travny. U rozcestníku Čuboňov červená značka opouští hřebenovou partii, kterou začínáme traverzovat. Tato část trasy je velmi rozblácená a rozježděná traktory. Co chvíli musíme obcházet nějaké bahno. Zdejší horské masivy jsou tvořené pískovci, jílovci a slepenci, horninami, které vznikly usazením v moři před 90 až 100 miliony let. Ty jsou na sobě uložené v různě tlustých vrstvách, od několika centimetrů až po několik metrů. Pěkné ukázky lze často najít v korytě Lomné. Kozí hřbet je opravdu krásné místo, nabízející skvělé výhledy. Je s podivem, že tudy nevede turistická značka. Kolařova chata Slavíč se nachází jihovýchodně od vrcholu Slavíče. Hora Slavíč se nacházela na území zabrané Polskem v roce 1938. Do chaty přiváděli členové odbojové skupiny Slezský odboj, skupina Morávka, řadu dobrovolníků, kteří následně bojovali v řadách československé armády proti nacistickému Německu. Ubytování v chatě je útulné a jídlo na večeři výborné. Už za tmy dorazila do chaty nějaká paní s dítětem, které mělo vyvrtnutý kotník. Paní chtěla, ať jí chatařka zavolá taxíka. Chatařka jí řekla, že tady taxík nebude moci jet, že by musela sejít do Morávky a nabídla jí, ať na chatě přespí, že je někdo ráno může vzít autem. Paní s dcerou ale potřebovala jet hned, protože mají být zítra ráno na nějaké akci. Jestli by je tedy někdo nemohl vzít hned teď. Teď vás těžko někdo odveze. Tady není nikdo střízlivý, teda kromě mě, a já se musím starat o hosty, odpověděla jí chatařka. To mě rozesmálo, hlavně jak rychle dodala kromě mě. Paní s dcerou chtěli navíc do Vendrině, což odtud by bylo asi nejrychlejší pěšky. Aniž by si dali něco k snědku nebo osvěžení, vydali se s čelovkama na cestu. Kdo ví, jak dopadli, celá chata se tomuto podivila. Vsadím se, že by ten nocleh nemuseli ani platit. Tady se s vámi rozloučíme. Nepropásněte další a poslední epizodu, kterou budeme vysílat příští týden. Jo, a nechte nám odběr, like a koment. Díky, peace. To je trapas? Dobrej na něj zvednou hlavu, kotě. No to je viac ten zle. Je mi kamil. Vidíš koni? Jak mi vole? Jo. Jo. Aha, jo. Koníci.